Vítejte ve středověku. Ahoj, já vás taky vítám. Tedy přesněji ve středověké slovanské vesnici, která na tomto místě stála již kolem roku 1000. Místo, kde se dnes scházíme, leží asi 2 kilometry za česko-bavorskou hranicí na bavorské straně. Jmenuje se Bernau. Až se sem přijedete podívat, najdete na okraji této moderní vesnice přitažlivou atrakci, doslova historický poklad. Tímto pokladem je skanzen, muzeum pod širým nebem. V něm můžete jako návštěvníci prožít skutečně středověký den. Tak do toho, je to tady vážně prýma. Víte, co jsou to šalše, varmuže, pučálka nebo calty? Nevíte? Dnes si na nich můžeme společně pochutnat, i když jen ve své představivosti. V tomto filmu se totiž podíváme, co měli středověcí lidé na české i bavorské straně hranice po ruce, aby zahnali hlad a žízeň. Mohli se vždycky do syta najíst? Mohli hodovat, mlsat a být vybíraví, tak jako dnes můžete vy? Uvidíme. Přejeme vám dobrou středověkou chuť. V dnešní době, v 21. století, si v evropském supermarketu koupíte cokoliv, na co máte chuť. Dobré maso, lákavé pečivo či exotické ovoce může podle své libosti ochutnat snad úplně každý. V historii tomu ale tak vůbec nebylo. Nešlo to dokonce ještě ani před necelými 100 lety, natož pak ve středověku. No tak to jsem sám zvědav. Ve středověku panovalo přísné dělení společnosti na jednotlivé stavy. Panovník, šlechta, duchovenstvo a obyčejný lid. A z toho vyplývaly i rozdíly v životním stylu, jídelníček nevyjímaje. Jinak se jedlo u dvora panovníkova, jinak jedla šlechta, jinak kněží a preláti a jinak se stravoval obyčejný lid. Strava různých vrstev se lišila ve všem. V čase, kdy se jedlo, v použitých surovinách i v množství stravy. Nešlo pouze o to, že si chudý člověk vybrané pochoutky, putující na šlechtický stůl, nemohl dovolit. Kromě toho byl totiž takový chalupník nebo chuďas ve městě už svým původem předurčen k požívání pouze určitého druhu stravy. Překročení těchto zásad by se ve středověku dokonce považovalo za narušení společenského řádu. A co já? Já jsem skřítek hospodáříček. Tak jsem chudý nebo boháč? Prostý člověk jedl hlavně polévky a kaše z obilnin a luštěnin, zeleninu a k tomu samozřejmě chléb. Zatímco zeleninu si mohl dopřávat i chudý člověk, jíst všechny druhy ovoce mu podle středověkých měřítek nepříslušelo. Různá učená středověká pojednání totiž zcela vážně rozdělovala nejen svět lidí, ale i svět rostlin. Plody rostoucí v zemi, jako různé kořeny a hlízy, byly podle tehdejších vžitých představ méně ušlechtilé než ovoce v korunách stromů, které roste blíže k nebi. Potvrzuje to například jeden středověký příběh z Itálie. Autor v něm popsal trpkou zkušenost prostého rolníka, který si před 600 lety natrhal broskve v šlechtické zahradě. Je jasné, že asi překročil zákaz, ale zajímavé je, že když ho chytili a potrestali, dali mu navíc důkladné ponaučení. Nech příště na pokoji ovoce pánů a jez svoje řepu, česnek, pórek, cibuli a šalotku s čirokovým chlebem. No já mám nejradši ananas, ale s tím bych měl ve středověku určitě smůlu. Stůl bohatých velmožů vypadal v 10. století lákavě i z pohledu dnešní doby. Pečená zvěřina, kvalitnější a lépe připravované maso, víno a vzácnější ovoce, broskve, švestky, vlašské ořechy, dovážené mandle, ale například třeba i kokosové ořechy či fíky. K tomu jemné pečivo a dobrý bílý pšeniční chléb.
Takovou večeři bychom si přece dovedli představit i dnes. Prostý člověk stoloval úplně jinak. Každodenně by měl na dřevěném talíři především nejrůznější kaše, polévky a tmavý chléb. Pečivo a chléb byly samozřejmě stejně jako dnes na jídelníčku bohatých i chudých, ale už víme, že záleželo především na mouce, z níž se peklo. Chléb totiž mohl být černý či bílý, pečivo obyčejné či slavnostní. Na stole středověkého velmože byste našli chléb z pšeničné mouky a rozmanité pečivo, slané i sladké. Jako sladidlo sloužil med, sušené drcené ovoce, zejména hrušky, ale i sušené sbírané plody, jahody, borůvky, maliny a ostružiny, černý bez, trnky, dřínky, dále různé syrupy, zavařeniny a povidla. Pečivo bývalo sypané mákem, plněné tvarohem či drceným mákem s medem. A jaký byl chléb vesničanů? Černý, žitný, hrubozrný a zdál by se vám asi hodně tvrdý. Mimo jiné i proto, že v něm mohly být přimíchány i další, mnohem méně hodnotné přísady, jako byla špalda, čirok, nebo v případě neúrody třeba i mouka z jedlých kaštanů. A nyní k obilným kaším. Kaše! Ty byly důležitou potravinou už od pravěku. Jejich základ tvořila mouka a nahrubo nadrcená zrna obilí. Někdy se přidávaly různé luštěniny. V časech nouze musely posloužit třeba i drcené žaludy. A jak se taková žitná či jáhlová kaše připravovala? Obilné zrno, celé, zbavené pluh nebo rozdrcené, se nejprve máčelo ve vodě a pak vařilo. Ze zbylé části rozdrceného zrna se ještě pekly na ohništi placky. Kaše i placky byly nejlepší čerstvé, ale obojí se dalo určitou dobu uchovávat a jíst i studené. Slované byly na kaše, které měly na svém stole doslova denně, poměrně nároční. Zrno zavařovali nejen ve vodě, ale také v mléce, nebo je alespoň dobrým mlékem ochucovali a mastili. Pro lepší chuť se pak do kaše mohla dodat cibule, různé byliny, sušené nebo čerstvé ovoce či med. Sladká kaše jako slavnostní jídlo se běžně podávala až do 17. století. Dobové kuchařské knihy dokládají početné předpisy pro přípravu takových kaší. A u východních Slovanů se dodnes vaří slané kaše buď jako samostatné jídlo, nebo jako příkrm k masu či rybě. A ještě něco. Kdybychom se přenesli v čase a někdo vám před 800 lety nabídl varmuži, tak určitě ochutnejte. Byla to typická středověká pochoutka. Jáhlová kaše s medem a sušeným ovocem. Husté polévky se také připravovaly z mouky. Nejdůležitější totiž bylo, aby polévky prostého, těžce pracujícího strávníka především zasytily. Také oni obsahovali vše, co bylo zrovna k dispozici a od kaší se vlastně příliš nelišily. Luštěniny, hrách, čočka a boby se připravovaly jako dnes. Pravděpodobně se před vařením máčely a někdy se nechali i vyklíčit na takzvanou pučálku. Oblíbené bylo i zelí a okurky. Obojí se také nakládalo a nechávalo zkvasit. Naši předkové si tak zajišťovali přísun vitamínů i v zimních měsících. Své místo ve výživě měla také řepa, která, správně skladovaná, vydržela celou zimu. Jo, zelíčko a okurčičky, na ty chodím do spíže. U Slovanů byla velmi oblíbená kyselá příchuť potravin. Tu pak ještě dolaďovali přidáním různých bylinek či rozmanitého koření. Byla i známa příprava octa. V kuchyni se uplatňovalo také kyselé mléko, podmáslí a syrovátka, na kyslé byliny, například šťavel, a domácí kvašení. Chudí lidé jedli jenom jednou či dvakrát denně, kolem poledního a před soumrakem. Snídaně byla pro prostého člověka luxusem. Obvyklé byly časté půsty a náboženská výchova ke střídmosti. Můžeme říci, že každý třetí venkovan ve svém životě často pociťoval hlad, zejména ke konci zimy, kdy podzimní zásoby již docházely. Za to velmoži se s pouhými dvěma ochuzenými jídly denně rozhodně nespokojili. Bohatá snídaně,
svačina, oběd, svačina, večeře a před spaním často ještě něco na zub. Hostiny, které se ve středověku na šlechtických dvorech pořádaly, mohly trvat od oběda do pozdních večerních hodin. Na stolech bychom našli čerstvé pečené maso domácích zvířat, lahodnou zvěřinu, sladké pečivo, a dobré víno, pivo i medovinu. Und der selbst hergestellte Met, also ein Wein aus Honig, als berauschendes Getränk wurde den ganzen Tag über gereicht. To je ono. To bych si dal líbit. Není divu, že někteří králové, šlechtici nebo kněží byli obézní, nebo trpěli různými neduhy, způsobenými špatnou životosprávou, například dnou neboli pakostnicí. Pravda, ani středověký rolník nebyl vegetarián. Maso sice představovalo poměrný luxus, ale dostupné přece jen bylo, a to v nasolené a uzené podobě. Tak se totiž mohlo dlouhodobě uchovávat. Vesničané připravovali maso jen občas. Bylo to maso domácích zvířat, většinou nedospělého hovězího dobytka. Čas od času také vepřové, nejspíš do stáří 2 let vepře. Protože prasata volně pobíhala, nebývala tučná, i když někdy byla záměrně vykrmena tak, že nemohla ani stát. Výhodnější však bylo pro vesničany zajistit si maso zvířat, která žila volně v přírodě. Na zvěřinu zapomeňte, ta patřila šlechtě a pytláctví se mnohdy trestalo i smrtí. Pro nás je to dnes obtížně představitelné, ale mezi servírované pochoutky venkovanů tehdy patřily vedle zajíců také bobři, veverky, vrány, kvíčaly, drozdi a často běžně došlo i na malé obratlovce. Co byste řekli na žabí stehínka či pečený bobří ocas? Že děkujete, ale nedáte si? Inu, středověk měl své chutě. No, a když už jsme u vody, tak ještě něco o rybách. Ty byly poměrně dostupnou a tudíž hojně konzumovanou potravou. Prostí lidé je chytali v řekách a postupně ve stále hojněji zakládaných rybnících. Nejoblíbenější byly kapři, štiky a v řekách i úhoři. Prostí lidé tenkrát maso ponejvíce vařili v hrncích na ohništi, pekli nad ohněm či v popelu. Maso, které po porážce zbylo, pro pozdější čas sušili a snad i udili. Vejce a drůbež jedli spíš páni. Při slavnostech na šlechtických dvorcích se podávaly divoké kachny, kanci, zajíci, srnci, koroptve a nebo prasečí ouška. Z těchto zvířat by vám služebnictvo určitě připravilo chutnou pečinku. Možná by vás překvapilo, že ve srovnání s dneškem se mnohem méně solilo a značnou část masitých pokrmů podávali na sladko. A co pro čelátka? Sloužící by dostali zbytky. Hlavně hovězí držky, vařená srdce a nebo hlavy. A ještě něco patřilo ve středověku k panskému hodokvasu a dobré pečince. Byly to různé šalše neboli jíchy. O čem je vlastně řeč? O speciálních omáčkách, které tehdy ochucovaly maso, neboť cizokrajné koření bylo zatím špatně dostupné a velmi drahé. Hlavně zvěřina se bez správné jíchy, tedy šalše, neobešla. K vaření takových omáček se mohla využívat také některá piva a dokonce i vína. Račte si vybrat. Šípková šalše, česneková šalše, šalše s vlašskými ořechy, hroznová šalše, žlutá šalše z jater nebo černá šalše ze sušených švestek. Nechutnají? Ach ano, nebyly to omáčky podle dnešního gusta. Ve středověku však platili za ceněnou pochoutku. Na zdraví! Dobré jídlo je potřeba dobře zapít. Ve středověkém světě častých půstů a církevních omezení naštěstí platilo, že nápoje postu neruší.
Co myslíte, že jste dostali, když jste ve středověku požádali o něco k pití? Ano, nejspíš vodu či mléko. Pití vody, tak jak ho známe dnes, pro drtivou většinu lidí tehdy nepřicházelo v úvahu. Jen málo kdo by si troufl pít vodu z řeky nebo rybníka. Byla totiž samozřejmě hygienicky závadná. Na druhou stranu víme, že pokud si středověký člověk mohl vybrat, zda zvolí vodu potoční, říční či studniční, volil vodu živou, tedy tekoucí. Věřilo se, že je zdravější než mrtvá voda ze studně. Za to mléko bylo nepostradatelnou součástí středověkého jídelníčku. Jestliže chtěl někdo ve středověku zahnat žízeň, výborně posloužilo sladké nebo kyselé mléko kravské, kozí i ovčí. Navíc se tento čerstvý zdravý nápoj dal zpracovat mnoha dalšími způsoby. Tvaroh, sýr, máslo a další mléčné, většinou kysané výrobky, ochucené bylinkami, různým kořením nebo ořechy, bylo možné využít pro vlastní jídelníček nebo jej dodávat na panské dvory. Ale zpět k nápojům. Z nealkoholických nápojů se pily také mošty, například jablečné či hroznové, a také se připravovaly různé čaje a odvary z plodů a bylin. Ty se mohly uplatnit i v lékařství, bylinkářství či dokonce v magii. Nejlepší je stejně kola. Nejoblíbenějšími alkoholickými nápoji Slovanů i Germánů byly medovina a pivo. Připravovaly se různě ochucené s domácím kořením, bylinkami, pivo později s chmelem. Nejstarší důkaz výroby a pití piva ve střední Evropě, totiž hliněná amfora k uchovávání tohoto nápoje, pochází právě z dnešního Bavorska. Byla nalezena poblíž Kulmbachu a je stará nejméně 2800 let. Co zajímavého říct na závěr? Snad ještě zodpovědět otázku, čím a z čeho se ve středověku jedlo. No přece jako já, rukama. Kromě toho se ale používaly i dřevěné či kovové lžíce a nože. Občas byste se setkali s vidličkami. Ve střední Evropě ale až tak od 15. století, a to ještě zcela výjimečně. Vidlička je nejmladší součást dnešního příboru. Obvyklou součástí příboru ve střední Evropě se stala až v 18. století. Ubrusy, krásné, bílé a nařasené, byste našli na stole sice už ve starověkém Římě. Ve středověku na ně ale ve většině domácností zcela zapomeňte. Jen u těch nejbohatších byste prostřeli ubrus, hrubý konopný nebo jemnější lněný. V domech měšťanů však byly vzácné až do 16. století. A z čeho jíst? Na venkově přímo z hrnce. Jinak také z kameninových mis a talířů, z dřevěných misek a v prostředí bohatých lidí na konci středověku z cínového nádobí. Na pití byl ještě v raném středověku běžně používán třeba opravdový zvířecí roh. Časem se staly módními kovové poháry a sklenky na vysoké nožce, i když prostým lidem musel mnoho stovek let stačit dřevěný pohár. A co nás čeká příště? Cože? To už je konec? Dozvíte se, jak a s čím byste ve středověké vesnici pracovali. Vybrali byste si zemědělství nebo řemeslo? Co bylo namáhavější a co by více vynášelo? O tom bude řeč v dalším filmu. To by mohlo být moc zajímavé. Tak už se na vás těším.